Mnický kostel, nejstarší stavební památka v našem městě, získal v průběhu letošního roku nový vzhled. Na základě smlouvy mezi městem a církví se zde mohou pořádat výstavy, koncerty a další akce. V průběhu adventu zde vystoupil pražský pěvecký smíšený sbor Letícia pod vedením Romana Michálka. V jehož podání si přítomní posluchači vyslechli staročeské roráty. Z prostředků farnosti byla vybudována přípojka a rozvody elektrické energie v městském kostele a probíhají zde také opravy sakristie. Díky městu i farnosti tedy neskončila tato památka v ruinách, ale začíná se pomalu obnovovat. Zásluhu na tom mají i zdejší věřící, kteří úklidu a úpravám kostela věnují spoustu svého volného času.